Když se řekne uprchlík, řadě lidí se vybaví pod vlivem mediálních a politických diskuzí slova jako globální krize, neřízená vlna, všudy přítomný teror nebo povinné kvóty. Tedy asociace, které jsou veskrze negativní, no a není se čemu divit. Neutuchající konflikt, který vyhnal z domovů miliony a miliony lidí, je skutečně tragickou vizitkou naší doby. Z nějakého důvodu ale tahle negativní nálepka není asociovaná ani tolik s konflikty a válkami, které touhle celou situaci způsobily, jako se samotnými uprchlíky. No a to je způsob uvažování, se kterým já osobně se ztotožnit vůbec nemůžu. Když se řekne uprchlík, já si vybavím zejména kolegy a kolegyně, se kterými každý den pracuji tady v Iráku, Sýrii a Turecku. Řada z nich musela opustit své domovy, rodinu, práci, školu a utéct do jiné země nebo města. Nejsou to ale lidé, kteří ve mně vyvolávají strach nebo třeba lítost. Jsou to moji přátelé, které obdivuji jak za jejich schopnost překonávat životní nástrahy, o kterých se nám v Evropě ani nesnělo, tak za jejich pracovní nasazení, laskavost, humor, hudební vkus, ochotu schodit se mnou na kurzy salsy nebo schopnost uspořádat skvělou narozeninovou párty. Takže příště, až se řekne slovo uprchlík, zapomeňte na abstraktní nálepky a raději se rozhlédněte kolem sebe. Možná narazíte na někoho, kdo skvěle vaří, rád hraje stejně jako vy bowling, umí třeba programovat arabsky, španělsky a ano, k tomu všemu je uprchlík.